Vítejte, přátelé, u dalšího pokračování Benovy strastiplné cesty po ostrově Velký medvěd. Po katastrofě z neznámých důvodů skončila civilizace a postava, za kterou hraju, Ben, je pravděpodobně poslední. Víme o obchodníkovi, který asi přežil, ale žije na lodi a straní se jakýhokoliv kontaktu. Už jsem s ním provedl pár obchodů a chystám se, až s Benem narybaříme na Tajemném jezeře, provést další obchod. Takže to je přibližný následující plán. A později se ještě uvidí. I might have to drop some gear. Takže jsme zpátky na ústřední kempu na Tajemném jezeře. Tady už jsem nějakou dobu úřadoval, protože jsem si tu lokaci zvolil jako startovní, protože ji mám naučenou z předchozích ranů. Tady jsem postavil takový oltář. Ben má sucho v kuse. Přemýšlím, jestli tady jsou ty kůže. Musím opravovat oblečení a vyrábět toto. Pak je lampa. To musím dolejt okamžitě. No. Aspoň litr musím zase vrátit. Tady jsem vyrobil stoleček. Už tady mám tesařský nářadí. Takhle různě nechávám knížky, které jsem přečetl. Ty, které mám na přečtení. Bych dal třeba na postel. Tady už jsem shromáždil 4. Pokud vím, ze 7 termosek. Protože je večer a ještě využiju světla. Sakra. Na ty ryby. Jdem na ty ryby. Jsem nějak kůž. Jakou váhu nese pořád ten. Čím pak to je? Má u sebe ty sekery. Tisně se rybičku. A to zůstalo v sáňkách. To je tak dobrá možná, že jsem tady asi vyndal. 70, to jsem nebrous. Budu muset zpátky dovnitř, já nevzal ty třpytky. I'm not sure I can carry much more. Jo, to nechal tady, ten převoz, ano. V řádku. Sáňky by neměly trpět. 38. Stejně musím opravit. No. Cestu na ryby ještě zvládnou. Pak je páčidlo chci, ale pušku nepotřebuju na ryby.
Vlky zaplaším. Já nevím, jestli jsou všude kůže. No, to je jedno. Jestli pak je tam vlček. Looks like night is coming. No právě, budou nejvíc brát ryby. Kdyby byla polární září. Už si ani nepamatuju, co jsem posledně naporoučil obchodníkovi, že chci přivést, co tam musím doručit za materiály. Podezřelý, žádná zvěř. Přitom jsem tu nebyl skoro 14 dní. Aha, nedá se vítr. Tady udělám takhle elegantní kolečko. Zkouknu. Nikde nikdo. Paráda. Tak třeba bude hvězdná noc. Se to stalo. Už jsem tady rybařil mockrát. Dáme takhle. Ty hoďky jsou akorát. The pack is getting kind of heavy. Tak. Kde pak to máme? No. Tak. Vypadá to, že je hvězdná noc. O, ano. Já mám tak rád tuhle hru. Měla by být tak úžasná. Když si z hlavy sundám brýle a zastíním si rukou ve výhledu ten ukazatel těch statistických údajů tamhle dole, tak bych řekl, že je to skoro realita. Možná tamhle to je i velký vůz, ne? Ne? Takový divnej. Bylo tohle? Já se v tom nevyznám. Každopádně zamrzne mi díra. Sakra. Vlčci vyjou.
Zkusíme tu z toho drátu. A já ji tady nemám. Nevadí. Tak 3 hoďky. I'm gonna have to leave something behind. No jo. To odmáčku úplně automaticky a neukázal jsem vám ho. To byl nějaký ten mník. Taková suncovitá ryba. Já nevím, jestli to ukazuje. Tady. Takový jako sumec s jedním vousem. Hezká ryba. 22 ryby na návnazy. Je pěkně těžký, z toho bude hodně oleje. Smrdím, přilákat vlčky. To si nechám a zpracuju ho. Ne, návnada. Zpět. Tady. Tady vaříme celou noc skoro. Po úsvitu. Tak, návnadíčka, další 3 hodinky. Začíná sněžit venku. Too heavy. Sníh značí, nebude polárně zářit. Jo, bílá tma. No jo. Ještě, že jsem dělal ty šipky na tom ledě. Vlček. Kde tam? Trošku smrdím. Nevidím ho. Už unavenej. Zkusíme jinou návnadu a dáme tomu ještě, řekněme, další 3 hoďky. Looks like I survived another night. Docela teplo. Okounek. Okounek. Rar. I need to drop something. Připomíná mi krokodýla Zemana. Aligátor. Tak. Vypadá to, že je hezký počasí, bude poledne. Slyším tam ty vlčky.
že jsou slyšet ve videu. Jak to mám na sluchátkách, tak slyším vážně všechno, ale otázka je, jestli je to slyšet ve videu. No, toho je přetížený sám, jak je unavený. Ještě táhne sáňky. Ještě, že nemá astmu. No nevím, kde bych tady hledal nějakou lékárnu, ale tolik. Vážně doufám, že jsou ty vlci slyšet. To je fantastická kulisa. Tak povedený tahle hra. Hrozně se mi líbí, jak na tom ti vývojáři pořád pracují, i po tolika letech. Pořád to má, já nevím, co půl roku, nějaký update, zlepšujou to. Když se podívám na YouTube na videa, které o tom natáčeli před lety, jako dneska velký staří youtubeři, já jsem proti ním Greenhorn, tak ta hra vypadala úplně jinak. Teda jako principiálně to je ta samá hra, ale ten vizuál a ty prostě různý mechaniky té hry. Tohle bych si chtěl někdy zahrát ve VR. Jako na nějakém tom páse chodit. Jako fakt u toho fyzicky chodit. No na nějakém, jak to bylo třeba v Ready Player One. No. Takže. Nalejt. Se mu to nebude líbit. Wonder if I can drop any of this gear. To se mu nebude líbit. No jo. Ještě jak je unavený. Ježiši. Promiň, Berne. Čiči. Čiči. Tau. Tolik ryb. Oni jsou tak těžký. Pardon, Bene. Kdysi jsem od jednoho ze svých prarodičů slyšel takový rčení. Strhalo se ten, kdo nechtěl Gear's jít starting to slow dvakrát. me down. Tak mi tady povídá kocour k tomu. Moure! To je tam určitě slyšet. Tak, rybičky down. Kolik je hodin? Výborně. Já
Something's gotta go. Pozor na kočičky. Jsou to pumy, nikoli jaguáři. Pumy lze slyšet dříve, než se objeví. Pokud uvidíte čerstvé pozůstatky, znamená to, že puma je někde venku. Odejděte z jejího teritoria, abyste snížili riziko útoku. Zajímavý leták, který tady v tom runu já mám už od začátku hry. Úplně v prvním runu, který já jsem hrál před přibližně 2 nebo 3 lety, puma ještě neexistovala. Byly maximálně medvědi a losové, sobolové, vlčci. A myslím, že někdy v průběhu hraní mojí první postavy, tehdy jsem je ještě nepojmenovával, přidali i ty lesní vlky, ty smečky a jejich morálku. Nože, přejdeme k té zábavnější části. Tak, nebudeme zapalovat tím, ani tím, ale tím a tím. Tak, Ben je šikovnej, už to má naskoušený. Ale bylo to s ním trochu náročný zpočátku. Tam to vařit hodně. I might have to drop some gear. A sakra. Přemýšlím, jestli se sbírá z těch ryb olej, když je nedělám v pánvi. Když je dělám takhle na tom, ale uvidíme. Pravo nahoře. A hele, 0,4. Takže dobrý. Nemusím to dávat do pánve. Tohle je taková méně zábavná část hry. Ale jestli si dovedete představit, že pokud má hra simulovat reálný prostředí, tak já bych neměl ani používat tu funkci mezerník vyčkat, až bude uvařeno. Ale takhle tady vím, že mám 19-18 minut, on ten herní čas ubíhá trošku jinak. Než reálně, jo. Se tady takhle projdu. All this gear is slowing me down. Všechno je hrozně těžký. Takhle. No, vrátím se zpátky. Bude tam třeba 15 minut. Což trochu neodpovídá realitě, 14 dokonce. Představa, že i s těžkou zátěží přejdu takhle 10 kroků. Takhle 10 minut. Jo. Takže to je přejít tuhle vzdálenost, tam a zpátky je 2 minuty. Je takový, že to trochu nesedí. To je něco, co bych chtěl ještě lehce upravit. Ten herní čas utíká trošku rychleji, než by jeden očekával. No to nevadí, dá se s tím pracovat. Stejně všichni, kdo takhle vařejí, tak určitě používají ten mezerník. Se mi tahle přepálí. I'm gonna need to rest soon. 40 hodin.
jsme nezaháleli. Čím víc plotýnek a hrnců, tím víc Adidas. Schnilý losos. Co pak se dá dělat se schnilým lososem? Tohle můžu zahodit, to nechci u sebe nosit. Jož, šben je těžký s těma rybama. Oni ty ryby uvařený jsou těžký. To je s nimi taková potíž. Přemýšlím, já jsem si nevzal kanistr, takže všechny ten volej, který jsem pozbíral, je teďka v inventáři jako takovýhle lahvičky. Jsem vyhodil tu poloprázdnou. Tyhle lahvičky jsou lepší trošku, že obchodník chce mnohdy specifické množství a dát mu celý kanistr a nechat mu zbytek je v tomhle případě trošku mrhání. Tak. Pečeme schnilou rybu. Máme jedlou rybu. Can't move. No jo. Nemůže se hýbat, protože mám u sebe všechny upečený ryby, všechny tuk a je unavený úplně k smrti. To dneska trošku přetahovat. No tak. Tady budu muset vysypat na podlahu, abych se vůbec dostal k posteli asi. No, ještě uděláme volej. Nejlepší. Padej. Ano tak. To je hoří. Fantazie. Z plesnivýho sádla jde udělat ještě jakž tak dobrý tuk. Takže další ze sloupů katedrály. Šupky. Bosenka. Tak. Tady svatý otvírák. Mezi vývary a zmrzlé, jo, zrezlé. Měl bych z nich něco rychle uvařit, než budou zničené. Voda, broskve, cukr. Bez éček. Asi proto nevydrží tak dlouho I'd a lay jsou down zrezlé. right here if I thought I'd ever wake up again. Ben už je opravdu unavený, chce jít spát.
brzo by mohl omdlít. Že ho mučím opravdu přes čáru. 28 minut do varu. Se nám nepřipálí teflon. To pak je dovatý. Ježišmarja lampa. To bych si ráno trhal vlasy za to. Tak vene, prosím tě. Vodu a jídlo tady všude máme. Fatální řízení. Tak. Koukej se nadlábnout. I can barely walk with this much gear. Tak kolik máš? 53, ještě jednu. Co tahle? No. Teďka, protože jsem to viděl u jiných českých úžasných streamerů. Vynesu to pečený maso ještě ven z budovy, kde bude jakoby na mrazu. Jo, protože tady je teplota vzduchu -3, větr pocitově 24, protože je oblečený, ale tady -3 jenom. Ale když to vynesu ven, já si to nosím tadyhle dozadu, za místo, kterému říkám dílna. Já mám venku takovou lednici pod skalou. A to je dílna. Kocourek ode mě chce, abych si sundal sluchátka a šel si za ním hajnout. No, tady mám hromadu masíčka. Vesměs čerstvé nebo trošku zvětralé. Tak. To. Tak. No. A Too much stuff to carry. kdybych chtěl, tak to skládám, ale nechce se mi. Já to vždycky takhle vysypávám na hromádky a vím, že ty hromádky jdou okolo budovy takhle a takhle. Podle toho vím, který by tam měly být jako nejstarší. A z té strany ubírám, a to je ta nejblíž tady u dveří. To, co dávám takhle dál okolo budovy, to je novější. Samozřejmě pak, když budou takhle poklidně, bych ji mohl obejít, to je jedno. Takže tady jsem musel přinést šítička, který jsme tady na tajemném jezeře neměli. Pak seš. Teď potřebujeme pro opravy. Já jsem tady někde zaznamenal. A tady další, výborně. A tady další, výborně. Budeme těžce opravovat. Očí. Třeba Ben nebude dneska dělat nic jiného. Tak. Podíváme se na oblečení. Nejhůř jsou na tom nošené pohorky ze srnčí kůže, které dostali zabrat. Většinou ty boty, čepice a rukavice dostávají zabrat při útocích vlků. I'm gonna have to leave something behind. Ben to tam na tom jednom místě celkem schytal. Hele, už je to expert v opravování, bude mu to trvat hodinu a šance na úspěch 100%. Rozsah oprav 34, takže to nebude na 100, to je mizerný. Šitíčko, koukej makat. Když se to zkazíš. No pěkný, 90, to se mi líbí, ale další srnčí kůži na to obětovat nebudeme. Palčáky ze zajčí kůže. Nevím, jestli se mi to zdá. 100%, výborně, čepici. Nevím, jestli se mi to zdá, ale dřív
štíčka a brousky a různý tyhle ty věci jako by ubejvaly pomalej. Nevím, jestli možná je to jenom subjektivní pocit můj. Každopádně 81 ponožky, ještě tlátku, no, ještě nejsou pod 80. Když jsou slušné, tak slušné, když je to pod 80, když tady už bych je opravil možná. Zdar. Takže máme něco opraveno. Nejhorší je 81 fusekle. Tohle už všechno jde. Ta je skvělá. Letecká čepice. Tady můj medvědí kabát, který plaší vlky. V tom případě ta grafika není tak fajnová. Zatím nepotřebuje opravit. Ještě uvažuji nad tím. Přemýšlím, kde pak to asi je. Tady nad tím. Já mám takový dojem, že dole u pobřeží na garáži se mi suší 2 medvědí kůže. Nicméně, ještě bych měl opravit saně. Ještě bych měl opravit zateplený spacák. Zateplený spacák opravím snadno, protože peří z bělokurů bych měl mít tady v tom šuflíku. Pokud mě nešálí má paměť, ano. Takže vezmeme vše, dvojice nějakýhle. Tak, opravíme spacák. Ale no tak. Bene, vždyť si expert. Bednost opravováním 73. Ale je to na 100, no. Hele. Na ryby netřeba. Olej jsme doplnili nějaký, co jsme spotřebovali. Tady se odložím tyhle těrnosti, protože mi to v té kapse překáží doslova. Dá se mi to v ruce, když tam strkám. Tady by mělo být nic. Výborně. Nazdar. Já jsem to mohl vyhodit nahoře, ale to je jedno. Další trik bude tady postavit pod schodama nasolovací bednu. Nasolovací bedna je myslím tady někde. Židličky. To nevidím. Tady, krabice na nakládání masa. Naplníme ji solí. Já už 2 postavený mám, ale máme v garáži na pobřeží. Tam solím maso. To se podíváme pravděpodobně v následujícím videu. K tomu je potřeba tohle tesařský nářadí a tenhle pracovní stůl na nábytek, který jde postavit pouze pokud najdete tesařské nářadí. Je na to potřeba celkem dost dřeva. Různýho. Jednoho nebo druhýho. To jsem vám poradil.
dáme. Ještě tohle zahodím. To nechci. Měl bych to přidat nahoru na oltář, ale kašlu na to. Takhle. Ještě se pro jistotu podívám, něco mě přetěžuje. Tohle nebo pravý mlčí kalátek. Srnčí a vlčí jsou dobrý. Tak šupu. Takhle to vyhážu a tam to vyhážu ještě nahoře. Tak. Srnčí kůže. Moureček mě zahání do pelíšku. Ale pomazlit nechce, on chce, abych šel za ním, lupěden. Už je pozdě, natáčím to 22:27, teďka. Kocour není zvyklý. Nebo není zvyklý. No ale. Už to mám u sebe tady takhle schovaný blbě. Ty cucky já nemám rád. Čekejte, se na chvilku vypnu. Tak, doufám, že se slyšíme, že všechno funguje. Budeme dělat dál. Sníst, ne zahodit. Vypít, odlehčit vodu. Tak litr a půl, 2 litry u sebe nosím maximálně, když vím, že jdu někam dál, teď má 2,3, to nevadí. Tak. Provedu záznam. Protože od posledního uteklo už několik dní. Ta cesta nebyla jeden den a rybařili jsme celou noc. Takže poznámky. Úspěš. Kdybych tam měl nějaký hrubice, tak mě prosím vás omluvte. Jednak nevidím na klávesnici, mám doma docela tmu. A no, býval jsem dyslektik, nebo jsem asi, nevím. Nice. Takže, to je přibližný plán na následující činnost. Pilku a nabroušené nože i sekerku, který jsem v některém z předchozích videí pracně táhnul v garáže právě tam do dílny, abych ji na té présce mohl upravit. Nemusel používat tyhle brousky, které jsou celkem vzácný a nevyskytují se moc
často. Taky bych sebou chtěl nosit lupu, ale What have we here? má 10 deka. Ještě si to rozmyslím. Co mě vyhodilo, to nepoužívám. Zápalek zatím nacházím dost a ještě pořád jsem neprošel ani zdaleka celou mapu. Pořád jsem tam jenom tady na pobřeží vlastně. Ještě jsem nevstoupil do vnitrozemí. I když někdo z vás si určitě možná pamatuje, kdo viděl videa. Ale možná, že už jsem tady na tom ranu byl v Miltonu. Nejsem si vůbec jistý, jestli jsem s Benem byl v Miltonu. Už jsem hrál 3 rany dohromady. Tohle Ben je 3. můj run. V dárku. Toček. Vy je tam. Lumpík. Kamarádi mu odpovídají. Já chtěl jít na dřevo. Tak. Blíží se večer. Já jsem takový utahanej, že vidím to tak, že tenhle Benův večer. Ale jo. Ale jo. Pojď spát. Takže přátelé, tímto se s vámi rozloučím. Jestli se vám moje video z Long Darku líbilo, dejte odběr, like, zvoneček, je to jenom